pro dvě věkové kategorie, už mám první dva úkoly. Posloucháte? Vy držte klapačky, vy dvě. A pro věkovou kategorii do páté třídy, což je... Ty už to pár dělat si vyhlasíte? Ne. Takže do páté třídy. Cože? Požádáte sladice z papíru nebo kartonu nebo z něčeho jiného, tak jak si myslíte, že vypadaly před 100 lety. Nějaký vesnický šéf, co? Myslím. Takže by nebyla všichni dohromady.